expozici hornictví v Národním technickém muzeu uvidíte, jak se dobývaly nerostné suroviny, a to od paleolitu až po současnost. Tato expozice je zaměřená především technicky na způsoby a nástroje dobývání nerostných surovin. Takže tady návštěvník uvidí všechny možné typy nástrojů, které se dřív dobývalo, a potom samozřejmě v té modernější době jsou to stroje, popřípadě součásti strojů. V expozici si mimo jiné uvědomíte, že právě hornictví lidstvo doprovází od nepaměti. Česká republika patří v hornictví, nebo spíš patřila k nejvyspělejším zemím v Evropě, co se týká teda techniky. A i v současnosti myslím, že se tady dá z toho porozumět, že to hornictví je na vysoký technický a inženýrský úrovni. Expozice samotná se nevěnuje důlním neštěstím, neopomíjí ale třeba báňské záchranáře. Máme tady ale záchranářskou techniku a měřící přístroje na metan a tak dál. V rámci prohlídky můžete navštívit i uhelný a rudný důl. Na expozici hornictví navazuje maketa uhelného a rudného dolu, kde jsou různý pracoviště ty činnosti hornické jsou zde stvárněny takým realističtějším způsobem. Chodby důlní makety dosahují délky 370 metrů a jsou vybaveny originálními důlními svítidly a stroji, tak jak tomu bylo v 50. letech minulého století. I zdi jsou pokryty opravdovým uhlím, a tak si návštěvník připadá, jako by právě sfáral do reálného dolu.